Poté, co Prga splnila poslední výzvu a poslala do nitra sopky poslední potřebný plamínek, začaly se dít divy. Celý ostrov Kostrov povstal v podobě titána. Ukázalo se, že nitro sopky bylo ve skutečnosti titánovo obří srdce. Wow! Legenda nelhala. Celou posádku, zocelenou prázdninovým dobrodružstvím, odnesl titán v náručí zpátky domů na Déčko. Wow! Tak to je paráda. Tak dámy a pánové, dohráli jsme celý let's play na tuto hru Ostrov Kostrov. Moc vám ještě jednou děkuju, že jste se dívali. Určitě dejte odběr pro více videí, protože já budu nahrávat adventní kalendář České televize Déčko. Bude to v prosinci. Takže určitě si tohle nesmíte nechat ujít. A taky budu nahrávat další hry od České televize Déčko, takže mě do komentářů napište, co byste chtěli, abych hrál, jaký hry, jaký let's play, a já se vám pokusím vyhovět. Takže to je ode mě všechno, dejte odběr, jste super publikum, mám vás moc rád a budu se na vás těšit zase někdy příště. Mějte se krásně a český vidlák vás zdraví. Ahoj!